Jak bych to měla říct? Dobrý den, čusek, busek, rusek, přejede těm autobusek. Dneska tu máme Gerismod za speciál za 9 odběratelů. Jo, a dneska mám úplně novinku, máme novou klávesnici svítící. Buď může svítit modře, červeně nebo fialově, a si nechám teďka červenou, protože jako červená, jako třeba budu mít znamení, že prostě je natáčí, takže tak. Tohle je prostě Gerismod, kdo to nezná, tak to ten auto. No, takže je to víc přesnou ke mně, protože bych to co se dělá? Prostě nebylo v Gerismodu toto nazvu, protože jsem tu dělat úplně největší blbost, úplně hodný věci, takže jako třeba já nevím, já půjdu tady dolů a trochu výš, právě si tu prostě takhle vyletíme, dáme si postavičky, jo, dáme tady něco z FNAFka, dáme si tu mango, a oni, já si vezmu nějakou tu masku, no. Jo, já jsem velký oblíbenec Finance Freddy's, ta At Freddy's. Jo, proč je slyšet šachta? A jo, a teď toto, tak jako čuřivinka. Je to zabilo, když mám masku, no to je nějaký postižení. No, takže takový debilově nebudeme dělat, jo, třeba, Počkej, je to něco spam, já jsem tady nic neslyšel, žádný zvuk, mazaný. Jo, tak jo. No, to asi slyšíte, jak tady toto půjdem a budu trochu hlasitější, aby jsem šel slyšet. Takže jdeme dělat úplně debiloviny. Takže jo, já nevím, uděláme takový fighty. Já jsem na takový fighty, neměl by se mít víc postav? Já jsem jich měl víc. Já jsem těch postav měl víc. No nevím, kašleme to. Úplně kašleme. Ne, takhle radši nespamujte, dejte přesně to pravý tlačítko, dejte tady toto. A buď jo, já mám úplně všechno jinak, než by asi ostatní, pokud vůbec máte Gerismod, pokud vůbec máte počítač, pokud vůbec nevím, co máte, možná máte jen tablety šumský nebo mobily šumský nějaký, já nevím, nějaký ty šumty jako a radši ty počítače. Takže jako se bereme nějakou random zbraň, ale to jo, spray to ne, třeba toto, jak, ne, to je klasik. Tohle. To je moc silné, ne, to takhle ne, nebo vybereme něco jiného. Jo, úplně ruky krutí domů 3. Jede mašinka, počkat, ne, tento zvuk je hrozný. Co tu vezme, já nevím, třeba tady tuto sniperku, když dám toto, tak to je mega citlivý. Jo, tady toto. Ale počkej, já úplně nápad. Já komentuju kukuju, že jsem vyžil ty písničky. Tak vtipný. No a ještě já nemám ty debilní věci. Já si nějaký videa, jak si čítovat ty, víte co, životy.
příští dům. A můžete... Tak. Teď tyto míčky se dají sníst Ečkem. Ale toto držte Ečko a mačkejte potřeba. Můžete si dát životu kolik chcete, jenom kolik chcete. Takže jako... To by stačilo, ty bukovní současnice, já ti nevěřím. To je hry. Buď modrá klávesnice, já úplně odcházím od tady tohohle. Takže třeba sem. A uděláme si něco teď nahoře. A nějakou věc si postavíme. Takže dáme nějaký doplňky, nějaký ty doplňky, jo, třeba, nevím. Jako... A uděláme takhle, dáme si tu dobytku a prostě... Já jsem velký fanoušek, ale snažím pár Freddyho, moc ho nemám rád. Jinak jsem veliký fanoušek. Tady tohle uděláme to tady toto, já nevím. Zkoumáme to tady tohle, jo. No takhle, jo, a prostě, jo, bum. Můžeme. Co to má, já chci víc postavit, jídlo mod, moje křesťák, nevím co tyjo. Plus, jediná postava, jak se jmenuje, nevím, tady tento, já mu říkám Bonnie. Jako to je ten první Bonnie, co existoval, ten žlutý. Jako ze začátku byl jen ten žlutý Freddy a ne žlutý, to není Golden Freddy, ale nevím jak se jmenuje, ale něco jak Golden Freddy, ale on má takovou růžový klobouček. A tady toto je asi ten jeho druhý, ale mega starý. Takže jako nevím, no a jsem už tady tímto se nevyznám, o něm vím jako hodně málo. Tady o tomto. Někteří říkají, že Papis byl úplně první, já na to nevěřím, takže... No hello Freddy. Tak já budu něco jiného, asi vás to nudí. Se zabavím, že by mě bavilo. Ale co to je? Co to je? To je špek. Takže mu nechci... Necháme tě tady, já udělám ti radost. Tralala. Ta vrtulka se točí normálně. A uděláme takovou věcíčku. A to nemůžu zapálit. Dáme mu něco s tělem. Tyjo, mi to vůbec nefunguje. Jo, rozšílíme, smažem ho nazera. Já vím, že vás to nudí. Uděláme něco úplně zábavného, třeba teď co to je? Tady. Tady tyto lidoviny, já to trochu našiju, to jo, tady trochu ušijem. Já vím, vás to nudí. Chvilku vás to bude ještě peska. Smažíme, ať máme nějaký. Necháme ty tři. A teďka tu dáme normálně, tady si to nějakýho tu levili, nějakýho debila, třeba tady tohle. No chudáčku, no. Spaženky, to hrozí zvuk. Jo, taky budu udělat fight, já versus Pero, takže... Hej Pero, ty jsi nějak zhulil, co? A Pero, hello Pero! Nějakou úplně nejlepší,
proti jemu. Ne. Toto je ideální zbraň. Radši ne, něco lepšího. Ty vole, já hodím. No konečně. Hej. Kde? Tady. Stary! Máru! Ach, tyjo. Kdyby to spíš na nějaký kamoši, který konečně má nějaký počítač. Nebo tyto. To já konečně bych se udělal nějaký super kamoši, já jsem na to náhodný. Jo. Smoke weed every day. Smoke weed every day. Smoke weed every day. Ale to je takový štír, je to prostě prdnete. To lezete, ostatní do toho nemůžou lézt, to se ani nedá prostřelit. Koukej, čum na to, vidíš? Vidíš ho? No to se dá použít do jednu. Nebo víčka, ne, já nevím. Už si ulečíme. Nějaký romány tady, kde hrajem bum. Já jsem kytarista. Jak nevím čo, tyjo, kytarista roku. Máme si třeba jídlo mod. A jakou tu pizzu. Asi na to vajíčko, skvělku. Aký ten mekáč, když je to velká sračka, aký ten chlast. A to vám doplňuje život, jako fakt. Hela, bunny. Já teď jsem sám v pokoji, takže... Já se tak lekám. Když jsem sám v pokoji taky, jako mám otevřené dveře, protože se bojím. No, ven. Tím se sem. Ne. Ona umí lítat. Kurňa. Tak, lítat, tak to už tě chválím. Takže, co si vezmu? Co tady toto? Tyjo, zase vidím jaký retardovaný kusík, to je úplně divná věc. Kdybych řekla nějakého kamoše, který se mnou, prostě jo. Já, my jsme páčili nějaký ty mapy, jo, to je úplně takovou síťkou mapou. Hele, zbraň. Kurňák se to odpaluje. Jo. Ještě znám lepší, ale já to musím zase najít. Buď tady toto. Já půjde ta. Co? To nefunguje. Nějaký retardovaný. No nebo dáte takhle a bum a je povazu, už jste chcípli. Tady toto funguje tak, že to dáte, projdete a to má bouchnout, ale no to ale nefunguje, to je nějaký retardovaný. Takže jako nevím. Kurně, já se dám tu teďka světlo, protože tu mega to máme pokoj. Chudá klavesice. A to asi vypnu svícení, já si to nechám, co si dáme. A nechám si červenou. To nevidíte ve světlu, když je světlo.
Ale hele, počkej, tak máme nějaký ty fajty pořádný, nějaký ty fajty, počkej, dřív si uláme nějaký takový to, budeme komentovat a my nespomínám tu zlý a hodný a víte co, prostě přestřelky ever, takže nějaký to sudy, ne, spíš. Já nejsem moc zvyklý na tu klávesnici moji novou. Vůbec nejsem skoro zvyklý. Zvyklý na moji starou. V porádku, jak to můžu znát. Kurňa! Bum. Tak, ještě dáme svarit. Drž. Takže jaký to, toto. Máme tu toto. Tyvo, to jaký, spadíte jak, tam je, ne, kurí, já chci tohle, ne, tohle je jako kurník, dřív. Takže udáme třeba cedule, a to nasprejujeme, to něco nasprejujeme. Máme snídaně, ale to není, protože si to nechce číst. Víte. A tam je vůbec někdo jako parlí. Možná i 2 holky, to mi ho sbírali. Už asi se nebudou koukat na mě, protože začnu natáčet hry. Jo, promiňte, ale budu teďka natáčet hry. Nevím, jestli jako bude, že má takový ty videa s kamerou. A jako pro mě videa s kamerou jsou jako docela šumský. Zjistili měl fraps totiž. Sakry, že se nechce číst. A jako moc anglicky neumím, takže... Jo, strpně jsem se. Sakry, že to je? Možná řekli, že natáčí. Mamku, já ti natáčím takto. Já sladko. Já tuto košku, no. Já něco košky. Ale já poklak. A co tady není? Dáme jako jinak. Sakra, úplně to jiné. Něco lepší. Bude spěle. Ale rakuty. Co jaký sračky se to nakreslují. A chudá.
to co? Zažužáme. Fys! Jaký petrol, tyjo, jaký petrol tady. Petře netrol. Ty vole, nám takhle. Jako funguje, já nevím co, tyjo. Tak nevím co. Hej, uděláme fist. Fist. To se jmenuje. Dáme tu pračku prostě. Já se s tím neseru. Dáme pračku, jo, dáme nějaký to debiloviny, nějaký tady tohle, jo, ať to tak ultimátní, nějaký debiloviny. Takže dáme tady tento fist petrol, nějaký ten petrol divný. Já tomu budu říkat petrol, ale myslím, že to je benzín, nebo já fakt nevím, co to je. Málo to vím z angličtiny, jako hodně se učím spíš z her. Jako hry prostě kaskáda je lepší než školní angličtina, tyjo. Slavy bum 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 lípěru. Takže jo, dobrý, tu bohu si na toto koukáš, tak prostě pokud si nepodabuješ vyptávat, jak jsi to stáhl a jak to natáčíš, nauč to sám. Nebo radši se nevyptávají, že ty si třeba budeš mít nějakou nějaký kamoše, co to protože tady toto já se s tím neseru. Já ještě tady nějaký to debiloviny. Fist resí. A nevím, dáme tu nějakou retardovanou skřínku, nebo co to je. No něco takového. Já nevím, co tu dát. Jo, třeba tady tento petrol, nebo co to je. Tady takhle zabedním, já jsem největší zabedňovač, tyjo, beden století, tyjo, bedňáč století, tyjo. Říkejte mi od dneška bedňáč. Tyjo. Já prostě tady nějaký blbosti spawnuju, jo, nějaký okna retardovaný. Nějaký okna, máme tu nějaký kostky. Hrajeme si Minecraft, jo, máme tu třeba tady tento petrol, máme tu takhle kostku, tak naházíme. No pojď Minecrafte, já už tu není, máme tu nějaký fist, toto, nějaký debilovina, jo. Tohle je nějaký ten fist, co si k fist jezdí. Protože říkám fist, jo, to je úplně hippíkovské. No třeba tohle já teď takhle prdnu a už to kašu, vyprdím se na to. Budu a nejlepší svařovač na světě to. Já už si ty fajty. Kdo má rád wrestling, zvedne ruku. Někdo to. Tak se dám. Jaký ten petrol, jaký to petrolka. Marhulka. No to je moc velký objekt, to vím. Už jdeme hrát, takže já spawnujem tu, jaký je byli postižený. Já nevím, tady to, kde jsou, já už je tady to nevyznám, tady. Se nevyznám, vůbec se nevyznám. Jo. Máme tady toho, já nevím. Já nevím, máme tu třeba, já nevím, tady Slendermana.
vojáku. Tu je opice, máme tu opici. Čau opice. Ona mi vám ubližuje. To je opice. Máš krvavý ksicht. Nejlepší umření pro opici, chytne se, tyjo, dá si ruku na srdce a spadne na záda, tyjo. Klasické opice. Ale tu želvu. A třeba to běhá, jak se ti to líbí, haha. Jak se ti to líbí, moc? Já jsem tu Pikachu, mám rád Pokémon Go, já jo, a tady má šablička, Piko. A už vtípou dnešní drady, prostě. Pikachu! Co? Hej, želvo. Dáme tě takhle. Co to bylo? A dáme tu takovou věc. Bouchne to tadyk. Makvej bouchne, jo? Jo, želvičko? Kde je želvička? Schovejte se všichni. Ty vole. A tady to blbě to tam přežet, jo. No, že tady vychlubuje, že si prostě je lepší předepšít, jo. A ti tady hodím mačetu do hlavy, jo. Už mi chtějte, Ale bouchne nějaký ty blokády, nebo co to je, nějaký ty bum. Ať mi chcípnem. A máme tu nějakou tu C4, tak a takovou tu tady buchne. Takže vezmeme si tady tento luk, budu luk, Skywalker a zastřelím tady tohle. Jo, jsem Luke Skywalker. Jej, teď jsem Luke Skywalker. Ještě to, co myslím v tady tomto říkám, v tomto videu. Myslím, ale pouze ze srandy. Jen pro povolení. Tak vy rozumíte. A vedle toto. Ale tu radši torky zahrajeme si Minecraft. A tady ty vole, já jsem to počkal. A my si tady nějaký ty torčky. Já hořím? Já nehořím. Jsem Chuck Norris. Jsem Chuck Norris a teďka to tady uhlašu. Protože jsem Chuck Norris. A jako torčky a jako... No bože, to jsem se kde naučil zase. Ten hasa nefunguje. Počkej, uděláme to takhle, uděláme ho, ale he. Jak to není, máme to takhle. Tak, jdeme tady toto a rozpíkáme jako ten močák, nevím, co to je. Teď prostě bude největší akce na světě. Prostě máme si tady zombíky a budeme aj parkouru dělat a nevíte jak... Uvidíte. Když se chcete koukat, tak to pěkně tam. Co to sakryš bouchlo? Jo, vlastně, jo.
Ale debilovinu. Tak já tady dám tady toto. Mám toto, sežeru to a už je do prdětu, ten prdící, co si. Ale to je, hej, parkour, a nevím co, tyjo. A to se mi podívejou. Trošku. No, tady do držky, jo, jak chceš do držky, tak chceš do držky, no. A já z životu, ale úplně jsem to, úplně, slyšíš mě? Tak, bum, já jsem parkourista, lezu rád, ale ty jsi můj kamarád, proč mě zradil ty kamaráde, já tě zastřelím ty balamáde, takže dáme si tady tuhle věcičku a já šel droníka, ahoj drone, hello my friend, I'm Drew. Dredatý. Tak. Ale tak jo, jo. Pane. Jo, jsme pések, to je naše karí, jo. Bum. Tak já jiný prstě mám. Musíte si to sami stát, ale už to ukážu. A bum. Já tě rozflákám na rum. Pokud se na to koukáš, tak já ti dám. Bum. Krabatý. Sakra, kde mám tady tuhle blbost? Takže dáme zase čatarala. Šuvás. Tak letíme moc vysoko. Odstartováno gajopáka. Jdeme opravovat. Jdeme jak opravit našeho drona. Jdeme opravit. Čus drone, čus. A už tě zpravu. A tady dám nějaký tohle, jo. Já tě nějaký zajívu. A mi ukazuje, že je můj dron. Takže no, mi půjde to naše místečko. A já radši půjde někde tady. Už to nudí. Nevím, to by už stačilo, takže jako...